Čau, čau, já vás zdravím, máme tady další nějaký urbex, takže jdeme se na to podívat a uvidíme. No, rodičky, jdeme na to, jediné přístupné okýnko. Tady Milo a Melonek a jdeme na to. Čau, čau, urbex. Tatranky a pivo, ano. To je urbex Milo. Tak. Tak, jdeme na to. Akce. Že? Můžem. Tak slogan to je Tatranky a pivo, to je vůbec Milo. Tak. Jdeme na to. Kouhlý záběr. Jdeme na to, lidičky, dámy a pánové. A nevím, kde teda začít. No tak půjdeme asi tady. Někde. Je to tady nebezpečné. Tak máte širokou hli záběr a to vidíte co nejvíc. Tento typ máme od Urbex Melonek, takže děkujeme. A doufám, že tady jsme nějací bezdomovci, kdyby náhodou, tak si s nimi povykládáme. A... No tak rozhodně jako to... Dobrý den. Větří čela spí a včela. Přesně tak. Dobře, dobře tady je zadeskované. Hello. Hello, Jufu. Vypadá zajímavě tady. Jsi dopravník? Pardon. Zdravíme. To je vole, to je hodně scary. To je krása, úplná tma. To vede do pekla. Až? Potom třeba, nevím. Tady je schod, jo, pozor ti posvítím. Tak, a dnes řekneš... A dnes řekneš, že na to kašlu. Jako zajímavá budova, jinak co to bylo, to nevíme. Haló, je někdo doma? Silniční kontrola, vaše doklady. Ty krásy, tak teď jsem se dobře lekl. Lidičky? Tak tady 100% někdo spí. Tady někdo přespává. Ty místnosti jsou stejné, jo? Takže proto tam ani nelezu. Je to zbytečné. Je to pořád to stejný. A bylo by to tady pěkné ubytování. Čistá místnost. Tady už to někdo vybral. Smrdí. Masakr. Masakr. Jsem rád, že jsi šel se mnou. Nerad chodím sám, jako tady. Člověk neví, na koho může narazit. A jo. A co to dneska pijem? Malacku. Radegast. To je krása, to je paráda. A to tady díky sponzorovi. DJ Cox. Je, obraz. No tak marihuana. No tak určitě. To má hodnotu miliony. Nějaká umývárka. To je zajímavé. Záchody. Ozdravovna asi.
To vypadá. Je to dobře někdo? Jako zajímavé, no, tady. Tak jo, lidičky, jdeme dál. Pak ještě zkusíme ten sklep, který tu je. Jo, každopádně lidičky, dejte odběr, like a sdílení, děkujeme. I Urbex Melonkovi a MTH, výlety po Moravě. Pavlátorovi, tím to taky zdravíme. A zmíním si, že tam že budou i trička. A budou i trička, budeme dělat teďka trička, takový merch, takže se máte na co těšit, tady pozor. Tady ten sklep, že? No je. Tak se... Co to tam je? Činka, ne? No to je popelník, vole. Popelník, ale vypadá to jak činka. Tak tady to hodně skvělý. Tady jsou, tady to začíná. To je vole, jsem se lekl. Ty pitle, pozor, pozor, netopi. Ty vole, pochovej mě tam. Mám jí vlasek, mám jí vlasek. Ne, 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 ty vole, pozor. Do prdele. Týkal, je tam, kurva. Je tam, no. Je. Pitle, já jsem se lekl tebe. Já tebe, pičo. Ty vole, tak toto jsem nečekal, hej. No prostě tam je netopír. Pičo, jak on se ti zaštěká, ty nemáš žádné vlasy, pičo. Nemám. Já mám, vole, něco, tak já si vezmu kapuču, teď. Tak to je zavřené, ten sklep. Sklep je zavřený, netopíře. Počkej, jak zavřené, počkej, musím zkus to trošku proskoumat. Zkus to, já ti když tak budu kryt. Netopíře. Ukáž, ukáž. Buď v klidu. Nejde to nějak vůbec, někdo to urval a je to tak prostě... Tak to může tak být zahadného, vole. To jo. Počkej, tady nic není, tam vzadu doleva, pojď, pojď, nebuď bude to... Tam je ten blbej netopír. Ale hovno, píčo. Je? A tam už, jo, už tam... Vede to někam ještě? Hej, ne. No ještě, ty vole, tam jich je, ochu, tam nejdu. Tam nejdu. Co, co, píčo? Píčo, tam jich je, ty vole. Ochu, tak tam jich je. Až tak? Jo, hej, úplně moc, úplně, ty vole. Já jsem tak postřelil, tak, tak, píčo, 20, ne? Ty vole, tam jich bude 20, hej, pryč, tak to vůbec, naschle, děkujeme. Tak to vůbec, ty pytle. Hej, není? Jo je, takže sklep je nepřístupný, no. Byli jsme nahoře po schodech. Nevadí. Hej, kde? Jo, ty vole. Tak tady byla čarodějnice a zapomněla koště. Masakr. Dobré, pokračujeme, rychle to zběhnem. Máme toho dneska hodně. Dobrý den, kontrola. Je tu někdo? Všechno pořádku, netrpíte. Hlady, nic vám neschází. Ty vole, to šrachce, pítě. Čo, ty tam velké, jo? Časopis. Pak půjdeme na terasu. Chci znát svůj osud? Jo, půjdu. Celkem zachovala dveře. Já jsem tu kartu neotočil. Ty si otoč tu kartu. A poznáš svůj osud. Pasek. Jo, dobrý, šestka. Šestka píková. Krása. To by šlo. To by šlo. To jak říkáš. Aspoň by to byly nějaké pěkné grafity, staré noviny. Karet je tady hodně, asi vyhrál někdo mariáš. Masak. Lidičky zajímavé. Máte pořád stejné ty místnosti, jo? Takže proto já tam ani nejdu. Ale jako zajímavý urbex, jako jo, proč ne? Konečně nám něco vyšlo. Píši, já vyšel za tím, ale to píráme ještě. Prostě v těch místnostích není nic, jako rozmlacené okna. No. Co to je? O, to bude trus. Krysí trus, píčo. Buď krysí, nebo... No, to je jedno, potkání. Nebo jet, nebo nevím. Ej, cítíte. Taky. Kurva, tady asi jsou taky netopíry, je to pozor. Kurva, další, ty vole.
Čo, tak to je pořádný smrad. Tak tady těch netopírů je fakt hodně. A smrad jako... Ty vole. Smrad neskutečný. Pýta mě na ta olek. Ty vole. A co tam je? Však sami netopíš. Tady nevím, ale... Tady... Pýta je tam, já nejdu. Tak tohle je moc. Tam v týlu bez domů. Všechno možné. Každopádně lidičky to zkomadujeme. Zdravím ještě kolegu z bývalé práce ze Spedosu. Čau, čau, já tě zdravím. Zdravím i Jirku Goldu, který mi dal donate. Děkuju. Zdravím je Jane Grusovou. Tak, konečně na vzduchu. Paráda. Tam vzadu, pičo, mě ti je chcípat. Je. To jak říkáš. Masakr. Celkem krásný výhled. Je to tady v lesích. A je to škoda. Když se podíváte zvenku, si tam fakt něco není. Tak to je masakr. Přikrčíme se. Nevíme, kdo jede. Doufám, že ne security. Už nám stačilo těch pruserů. Tam se taky zkusíme podívat, dámy a pánové, lidičky. Ty krása, tam to vypadá fakt dobře. Jo, to dneska pokoříme, dáme to, jdeme do toho. OK. To bylo všechno. Dáme pauzičku na vzduchu. Dáme pauzičku, my se rozloučíme. To zkusíme vysadit. To byl masakr tam. To teda jo. Takže, můžeš jít na kameru. Takže čaute, rozhodně dejte like, odběr, rozhodně to stojí za to. A my ještě pokračujeme, jinak jako tohle byl masakr celkem. Jako... A jinak mimochodem jako... Tak, tak, přesně. Je třeba. Bez komentáře, ano, tak, prosím. Tak. Váženému kolečku vzkazujeme, že je to marné, je to marné, je to marné. A nepoučí se. Dobré je to, no. Každopádně to nebylo špatné, my vám děkujeme za vaši podporu tohoto kanálu a u benzíny. Takže jdeme na to a pokračujeme. Máme toho dneska hodně, dneska mám vycházky, takže paráda. A jsem rád, že nám i počasí vychází, zatím neprší, tak je to dobrý. Takže tak. A já si myslím, že se budou čerti ženit i tak. Možná jo, no, uvidíme, co bude. Tak jo, to bylo všechno. Netopíru tady bylo dostatek, to jsem teda nečekal, překvapení, že? A tady vzadu, tam to je hodně zajímavé, tam jako... Tam se vsadím, že fakt něco je, ale nemám na to, prostě nemám roušku nic a fakt smrad šílený, he. Já mám na to, já mám roušku, vole, ale já jsem to nečekal, že to bude takové. Já taky ne, vůbec. Prostě nic, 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 jdete, jo, najednou vidíte úplné hromady trusů, jo, krysího trusu. Asi. No, jo, jo. A prostě ten, no já se o tom nechci bavit. Masakr. Dámy, pánové, přátelé, my vám moc děkujeme. Like, komentář, sdílení, prosím, podpořte tento kanál. Urbex jede a nezastaví se. My vám ještě jednou moc děkujeme a zatím zdar. Čau, děcko. Tak, čau. Čau.